Takže ahoj lidi, zdravím vás já Rašděrm a zdravím vás tady ze hry Anarchy Online, takže já nevím jak to udělám teda, jestli budu tady tuhle tu hru natáčet jako nějak vystavně v dalším záběru, jestli se budu tady tu hru zabývat více, rozhodně na ní natočím teď tady ukázku. A co se týče této hry tady, tak vám tady řeknu rovnou, že to je MMORPG a jde hrát tady za tady ty postavy, je to tady science fiction. No a co se týče postav, tak to jsou většinou postavy, které používají nanotechnologie, třeba používají zbraně na blízko i na dálku, používají třeba různé pomocníky, některé jsou třeba silnější ty postavy, některé používají vystaveně útočná kouzla pro posílení svých útoků puškou, některé zase se dokáží vyhýbat, chránit se různě, takže jdeme tady založit nový charakter. Welcome to RubyCon. Please select breed and gender. Počkejte, ještě nás tam asi dost. Takže tady teďka vyberu, za koho budu hrát, tak jenom tady na co to je, tady to si pamatuju ještě. Nanomage male selected. Nanomage, já si tady jdem hrát za Nanomage. Please choose your appearance. A teďka tady nastavím, jak budu vypadat, jo. Takže, tady ten by mohl být dobrý. A jak teď. Koukám, takže. Jo, tak tady toho vezmu. Teď to bude vysoký, teď to bude vyšší, tak já vezmu tady toho. A ne, tady toho vyššího. Ještě nastavení. Tak jako. Teda. Jak to má s váhou. Třeba tady to normální, ale tohle jsem ještě rád, no. Asi tady to normální. Ale teďka nejdeme dále. Please select a profession. A teďka tady mohu vybrat, za koho chci hrát, jo, jinak jako, takže tady je Doctor doktor. selected. Tady je Enforcer funkcionář. selected. Metapsychista, hele, Metaphysicist metapsychiky selected. tady, metapsychik, takže bych hrál za metapsychika. Adventurer selected. Adventurer, Engineer inženýr. selected. No, to by bylo možná dobrý, inženýr s nějakýma těma Soldier robotama, jak se selected. zvládá. Keeper tady není, šej tady není. Fixer selected. Fixer. Agent selected. Agent. Trader selected. Trader, doktor, Selected. tady Enforcer funkcionář. selected. Bureaucrat Bohem. selected. To je byrokrat, ne? Byrokrat, aha. Martial artist selected. Martial artist, tady Nanotechnician nanotechniční. selected. Tak já dám to. Tady asi metapsychika. Metaphysicist Nebo selected. Nanotechnician nanotechnika selected. teda, tady dáme next. Nanotechnik to bude teď tady. Please name your character. A teď pomenu tedy charakter. Takže. Jak ho pojmenovám? Tady bych je nějaký název, třeba asi. Takže už jim, jak se bude jmenovat. Výběr. Projektor. Kyberprojektor. To je napsané dobře. Je to napsané dobře. A je drádička. Jo, kyberprojektor, napsal jsem to dobře, jak jsem chtěl, teda. Ono se tady dobře nějaká jiná, ale teda já chci za to kyberprojektor. Kyberprojektor. Nebo třeba nanokyberprojektor. Nanokyberprojektor. Jdeme tady dát teda tu Rubiku, ne? Že už teda jdem do hry. Co jdem do hry? Aha, to se nevejde.
Tak to bude nanoprojektor. Nanoprojektor. A jdeme do Rubiky. Když má rovno co ještě nějak moc jsem toho. Co nevyjde. Ne. Tak to bude. Nanotron. Ne, to je to. Nanotron ne. Už jak se bude drovat. Se. Ježišmarja, to někdo používá. Tak jenom sekvence. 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 Dáme teda sequence. Sequence to. Je připraven do akce. Oh yeah. Prostě. A tady tu hru znám, já jsem ji dřív už hrál. Když jsem ji už hrál. A chci teda vidět, jak to bude tady s tím teďkon, jak to bude teďkon tady vypadat. A že bych musel nastavovat ještě hlasitost. Welcome to Rubika. Hezky. Takže hra na štice, hra na štice. To trvá nějak zbytečně dlouho. Takže nanotechnician sekvence to je teďko. Aha. Ale co já vím, tak. Nevím co teď. Takže nevím co teď. No nevím co teď, no nevím co teď. Tady to je nějaký jiné, tady to bylo dřív jiné. Tady to bylo dřív jiné. Takže možná by to chtěl. Možná by to chtěl. Nějak bojovat, ne? Takže. Je. Yeah. Tak to tady bude asi ta. Můžete, že jo. Tak jdem bojovat. Tady to robota jdu zničit. A nejde to. Já tady mám nějaké. Tady mám nějaké ty možnosti k používání. Tak jdem do robota. A zničím. Prostě. A tak na to, že ten nanotechnician, tak tady zatím nemá k dispozici moc bojových prostředků. Tak zkusíme tady něco, ne? Tak to nic, no. Shift plus click. A to je nějaké oko. Jo. A tím dám nějak na stranu, nebo co. Takže jdeme tady, jdeme. Tak kam půjdem teďkon? Máš už nějaká kouzla? Máš už nějaká kouzla? O je. Tam tady někde boje. To je dobrý, ale potřebuji kouzla nějaká. A to tady jako nic není, jo. Ne, tady to nechci.
nebo jako nějaký obchod nebo co. A co, budu už nějaká kouzla, budu nějaká kouzla. Ale tady můžu nějak vylečit, nebo co. Myslím, že tady ta hra se mi tady absolutně vůbec nelíbí už. Když jsem tuhle hru měl hrát. A teď na to, jak na to koukám, tak asi k této hře asi vztah už jen tak nenajdu. Jeho samý chcíplý váci, jo. Cleaning robot, no, úžasný, tak cleaning robot. Tady to co je nějaké úplně divné, když to začínalo v džungli prostě hezky, v lesičku. A ne takhle nějaký kostrovací hranatých jakýsi mostech industriálních. Tak to je pak těžký, no, to je pak těžký, to je pak těžký. Jedině mi zbývá teďko, tak... Nějaká kouzla by to chtělo už. Smerečka je právě na kouzlo se těším, na kouzlo se těším. Radši možná hrál Metin teda, než tady já nechci online. To je teda fakt skvělý, no. Co se tady to vlastně jak udělá. Asi to vidím na to, že nainstaluji Secret World, tady hrá ten. Tady absolutně vůbec nic jiný nic dělat. To je teda dobrý, jo. Fakt skvělý. To je teda úplně luxus. Asi si jdu přečíst ještě teda jednou co dělat nebo co. To bych radši hrál mít ten dvojku možná i tak, ale přitom jak tady nejde nic dělat, tak tady nic co dělat prostě. Je to absolutně vůbec nebaví teďka. Cleaning robot, no. To je jako cleaning robot. Roboti by rádi uklízeli, no, to je úžasný. Čistící robot, no. Upírový robot, jo. Takže upírový robot. Takže ještě jednou, co je tady potřeba? Teda... Řeší něco? Jste nějaká kouzla už, nějaká kouzla. Kouzla. Je jenom technologie, já chci jenom technologie. Tak co? Tak zatím to nějak jde, jo. Tak tady jdeme, tady mám jít, jo. Tak jdem. Jo, já už to přesunu. Hezky, už jsem se přesunul dál. Tak to teda úžasný. To je teda fakt skvělý. Janos, tady. A to je nějaký chlápec, se kterým si můžu promluvit. Tak jdem pomoct, Jo, já na to potřebuji minimálně level 5, jo. Co nevím, kde bych to získal. Tak dám jako říkám za nějaký level, tam jako mám zabít roboty, ne? Nebo co? Mám zabít roboty? Teda. Tak, to bylo asi už. Ale hlavně... Jak tak udělat to level? Nebo jako tam co dělat?
tam jít nebo co? A tak já jdu sem, tady asi něco dělat. A něco nejde, jo. Tak to teda nejde. Ale teďka... Hlíš robota, hlíš robota. Taky se jdem nad robotem, tak. Tak rodíš robota, rodíš robota, vstávám, vstávám, tak, a rodíš robota tady, to se nevšiju. A hra, utoč, ježišmarja. A, utoč, on nechce utočit. Tak to musím říct nějakého jiného robota teda. To by já si jen tak nešlo. Nevím, tak zničí si robota nějakou jiného, no. Ne, sekvent. Ježišmarja, jsem ho zničil nebo co? Ne, on mě rozničil. Co jsem se to bylo udělal, jsem byl já. No, tady je robota, tak to ho znič. Znič robota. Tak, konečně už utočí, nebo. Tu máme. No, hudem, zničí robota. Akorát mi to přijde, že ty roboty ničí nějak zdlouhavě, nebo co, nějak dlouho. A ještě nepostupuje ani na levé, jo. No, tak to je teda slušný, to je teda slušný. Tak teda nevím, co bych tady měl jako nějak dělat. Asi to není jen tak ničit roboty. Musím být tu hrozně rád, ale prostě teďka prostě jak to je jak nějak dlouho nebo co, no, já nevím, to prostě chce už nějaká, chce to už nějaká kouzla a porádně si růží, co spal. Jako nám kam jít nebo co, no. Vstávej. Oni do Quarkera, tak já ho dorazím to. Co mám dělat? No nic. Nejde to, nejde to, nejde to, nejde to, nejde to, nejde to. Co to nějak řeší? Co? Burning Clinic robot, no tak já ho zničím. Jo, zničím Burning Clinic robot. No, ty chce zdrát. Co? Nevím absolutně vůbec, kam si mají přičítat nějaké zkušenosti nebo co. Burning Clinic robot, tak to samozřejmě zničil, no, tak to je úžasný. Nevím teda, jako, co má mít. Co, tady můžu jít jako někam, no. Ne, to jde zas. Zase nejde nic dělat, zase nejde nic dělat. Jako nahoru, jde to. Nejde to, nejde to, nejde to. Já prostě jsem na ten Secret War, to bude lepší, to bude lepší. To bude spíš natáčet, než tady to prostě. Vůbec na cenu to ne. Tady se nic neděje, jako nějak. Zatím ještě nějak nemá, co? Tak už zkusíme jít teďka tady. Teď ještě půjdu dolů a uvidím, jestli se něco změnilo třeba. Uvidíme, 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 uvidíme. Tak co? Tady jako něco, nebo nebude. Něco bude, nebude. A tady to nějak pokračuje. No hurá, tady to nějak dál. Nebo tady to ještě nebude. Nebude, ne? Jo, my tady bojí proti velkému robotu nějakému.
Aha, a tady jsem jako na expit. No, tak já tady získám teda nějaké zkušenosti, no. Získat zkušenosti teda. Akorát je tady nějaký se nějakého nepříce. Vybírám jim hrdinovice moc. No tak to je nějaký těžký teda, tak já zdrám. No jo, měl nic jí. Prčit. No, tak vstáváme, co cítíte. No, musím jít znovu, takže dáme inventář. Jo, takových věcí tady. takových věcí. Takže jdeme to všechno obléknout teda. V inventáře byly ty věci, tak. No, ale tak to jdeme obléknout, ne? Nebo jako charakter, nebo... Tych potřebuji to říct. Teda postavu, charakter. Tak inventář. Inventory window, tak. No. A zíkon ty věci teda chci dát na hrdinu, ale to. Beer window, oh je. Takže. Kam to patří tady ten? Passing. Je, jako mám na ten pásek. Oh yeah. Já nevím, kam dá pásek. Tak. No tak, kdyby na to šlo aspoň dvakrát kliknout, že by se to oblíkl. No. Ježišmarja. No, ale už to oblíkl. A kam si to dal? Kam si to dál? Tady má brýle na hlavě, aha. A páse, bude kvěle level nebo co? Ne, tak rukavice tady ty. No. Tak rukavice zabereš, jo. Rukavice, jo. Už si vzal pistoli. No, konečně už se z toho začíná něco vyvíjet, no. A to je tak, tak jsem se naučil kouzlo teda, ne, to je dobrý. Tak, rukavici. No, tak počkej, tak teď to zavřeme, nebo co, když to vadí. Rukavici ještě ne, jo. Co se naučil zase? To je jako nějaká lékarnička, jde na nem. A on dobrý, tak má pistoli a... A rekordolanu! Rekordolanu tady věcička. One key medic. Tak já nevím, kdo to má dát. Si to zatím nechci nějak nosit. No, tak to je jedno, tak už má aspoň zbraň, ne? Má zbraň, tak je to v pohodě, všechno. Už má zbraň, možná to není zase špatné tady to, no, tak s tu zbraň to bude aspoň něčí sranda teďka. A to kouzlo, jo, to má tady, jo. Tak co jako dělá. Aha, to se jako nějakou kouzlo teda. Nějakýho brýma. Tak a zničíme robota. Tak, útok. Jasně, urodně stří. A když někdo chce útočit, tak že jo. Nebo co? A on se mě trefil, hurá. No, tak je, já jsem zničil King, robota, paráda, já jsem zničil. Tak, jdeme teď kon. Je, tak kouzla nepoužívat, kouzla, tady to je to King robota, dopouč ještě kouzla. Tady je King robota, tady kouzla. Kouzlo. Já to vyřídil tak rychle, no tak to je dobrý kouzlení, tady sequence. Sequence. A jako to má si brýle teda, tak paráda. Takže paráda, skvělý. Ještě zničil robota.
to můžu ho obrat, jo. Ale takhle já ho můžu i obrat. Když jsem ho zabil, tak ho můžu obrat, jo. Tak to je dobrý. Tak to je dobrý, tak to je dobrý. Tak jdeme, teď se těmi těšími přátel. A dej to, si ho tam vždycky, tak. Tak, a to co mi řídí, aha. Jo, a to je možný takových věcí. Dobrý, takže. Ne, on to nenosí ještě. Tak lékaríčku jim použít. Už lékaríčku. Už lékaríčku, ne? Ale tak co má být zase tady, co nedá. Lékaríčku, dáme tady, jak to může používat. A on tak nechce používat, nebo co? Počkám, se to má sednout, tak. Se to sedne a uvidíme teď. Tak, už to povedu. Já musím se tak jako doplnit. To co na tribut, že? No, když už si dám tady dolů, že? Tak, hele, protože tam potřebuji. No? Tak manu má, nebo jak se tam bylo? Jak to má v pohodě, já nevím, že když stáváme za něm přenat, to je zase. No, ona mě začal utlušit brecha. Nebo ne? Já dobře, tak jsem jí střelil, nebo? Tak hlavně já teď chodím, víš co, běhání. Já to zase zapnu, ať běhá. A ještě jdeme na věc. Skvělý. Takže paráda. A ještě jumpovat. Jump. Tak nechci nějak skákat teda hry a tady jdem za nejlepší cel. No, tři. Tak. A ještě. Vždycky. Je, co jsem tady byl. Aha, jsem zase nějaký další úžasný věci. A počkej, tak je teďka na hrně level nebo co? Je teďka hrdina dobrá. A ta brecha, jak to může. No, ještě ho zničit, co ne? Nic jo, ne? Když má ho nemoc zničit, nebo co ne? Je. Ježíši Kriste. No, no, kolik to, no. Tak co tady, co tady, co tady? Armor teda nos, ne? Co tady jde vybavit zase tím hrdina? Cože? Ne, jdeme tady... Brindou. Tak, čest nebo co ne? Kdy to mají to, ne? Tak. Jo, deck, tady mám dát ten pásek. Ale co já vím, tak počkám. Ne, já to chci dát pryč. Ježiši Kristu, tak a tady dáme pásek. No, vidíš, že tam dál, ne? Jo, to bylo tam dál, tak. To trvalo dobu, to kubíš noc. To víš noc, to víš noc. Tak, a teď. Čes, nebo... Ne, to je tam ještě. Ježišmarja. Tak, a co paměť, nebo co, tak. Tam dáme paměť. Já nevím, to tak počkat, tak co to je paměť, nebo co? Compression chamber. To je nějaká součástka tady. Fuel chamber zase nějaká další součást. No tady. Tak to třeba Leviden. Aha, já mu tady jako nemohu dát tu rukavici ještě nějakou. Já nevím, co to je, pane bože, kom to patří, teda.
Tak co to je? Gamer deck. Jo. Ale tak kam ho tak dát? Nic no, tak nic, tak se ta karíčku nebudu použít. Aha, včera to musí zase sednout, že jo. Tak karíčku použijem, co? Použiješ ta karíčku, Míro? Nebo co jako teda zase takovou dobu? No, ne karíčku použijem. Ach jo. Ta karíčku. Takhle to nemusím kliknout a teď to použijem. Aha. Tak to. Tak jdeme dál, jdeme dál. Jdeme teď zase na věc. Tak teda to aspoň vím, že on ten Secret World má teda daleko lepší grafiku, jo, takže to je tam ten rozdíl, jak si trošku znáte. On tak kouzla už má, no, pistoli má, tak já nevím, co víc si přáze. Tady si můžu se zakončit. Takže ty tady klidně nevíte, může vám. Musí být to všechno, to už nic jenom ani udělat nějak nedokážu. Tady musel věčně bojovat proti nepřátelům a... Ach, já. No, tak na to zdraví, to by to bylo dobrý, jo. Tady je nějaký brouk, ok. A je, co to je? Ježišmarja, nějaký robot zase. A on po mně je tady ten. Zase nějaká inteligence vrchní nebo co. Tak. Tak, a když jsem použil teda, paráda. Stává zase cítit, jdeme zase dál. A jak to bude teď tady vypadat, jak to bude teď tady probíhat? To to zničím. Asi bych viděl aspoň to level, dostal se dál, no. A tady někomu přistál, nepřítel, akorát že někam zmizel. Tak to bude někam zmizel, co ano, tak to je teda úžasný. Nic, no, tak to dělám ještě jedno. Střel, ne? No, ještě, budu dorazit, no. Je, konečně. Ale já postupil na level, nebo co? Já jsem postupil na level. Tak, dobrý, takže postupil na level. Ale co tady potřebuju? Tak, sedneme si hezky. Větší. Lékarničku. A možná se na to nemusím ani sedat, ale musím ho označit spíš, no. Tak nevím. A teď... Ty body. Ty body. Tady to mám. Skills. Lero si casting. Aha, to je můj. Tři buty. No jo. Tak to nevím, kam teď přidávat. To nevím. Čímě přátelé. A hudá. A to se udírá. Takhle, on je to jako steampack, který používá v boji, teda bez problémů. Tak dobrý, jo. Tak. Takže udělám bam. A já budu tušit dva. A teď to už nemůžu použít. No, jasně, tak nemůžu tušit dva. On to nepřijde.
to teda úžasný, že teda fakt, kdo jste ty lidi, když tam budu hrát Secret War, to asi spíše. No a tedy pro teď konc tady to je všechno, já režírem se s vámi tedy rozloučím, tady tohle to je hra Anarchy Online. Já budu hrát Secret War tedy spíše, takže jsem rád, že jsem tady tuhle tu hru mohl ukázat. Je to teda... Je to teda stará hra, to můžete vidět. A lidi, když se dávajte tedy komentáře, lajky, odběr, mě režděrm. No a prostě sequence tady ta postava se s vámi také loučí, tak se dívejte tedy, čau. Já režím se sám loučím, že hry Anarchy Online. A jdu hrát Secret War, paráda. No, tak to bude dobře jenom. Je to to... To zase tak dobré není, no, tady z toho to hrou, co je. To je právě nějaký agent spíše. Nebo jako potápěč možná spíš, no, tak se dívejte, čau.